Jdeme na to, chlapi. Samozřejmě hrajeme chat Auroru, jaký má vidrate? Nedej nahoru nerv? Aurora má 48,78% vidrate. To je docela jučka, počkej, jak si to zhrá každý den. Kolikátý zápas myslíš, že budeš mít? Myslím si, že budu mít předposlední zápas. Ahoj, opate, kdyby si měl možnost trénovat s Leošem Brichtou, šel bys do toho? Leo Brichta netrénuje, už jsem si s ním psal. Ale byl jsem pozvaný na podcast, který bude nevím kdy, prostě někdy bude, OK? A nemám hlavní zápas. Hlavní zápas má Aleš Bejr s starostou městou. Jde si poslal nějaký screenshot? Tak jsem tady na to podsedí. Co to je za zmrda? Ty vole, výjezeň, kámo. Výjezněm v cizině. Propašoval 20 kilo kreku. Ty vole, tam koukám, ty vole, to je držička, kámo. Bereme Auroru, kámo, to je jasný do prdele. Prosím tě, open, káro, kámo. Aurora je snad teďka jediný zábavný midlaner. Aura open, ty kokot. Pome. Že jsou vůbec ještě legální ty HC medvídky? Ani v Praze se to už neprodává. Já jsem neviděl v Praze v obchodě, kámo, i THC. Normálně, ale jakože oficiální obchod. THC joint. Je to real? A na Fede, GG. THC 0,5%, už asi 4 měsíce skoro to není legál. Vymysleli jiný chemky zase. Jak to může být, jak to může být nelegální, co to můžeš koupit? Kýr, fakt, že to dostali správně, já už to nepamatuju, kámo, já seber prostou paní. Teďka jede 10 OHHC, co to kurva je? První ra. Prý to ještě není zkoumané, tak to ani HC, že jo, není zkoumané. Jak to, že to máš v češtině? Díky za otázku. Ne, já na to odpověď, kámo. Ne, já nevím, jak bych měl odpověď na to, kdyby to měl v angličtině, kdyby se nezeptal, proč to máš v angličtině. Promiň, já prostě nevím. Ale jak třeba to má odpověď, proč máš tu hru v takovým jazyce terným? Vlastně ta Aurora ult je broken na objektivy s tím, nikdo nepojde bez flash, deše. Protože měl limit na 85 kilo, no protože to Jirko se nedá, kámo. Já to nemůžu nějak ovlivnit, bohužel. Jediné, co můžu ovlivnit je zápas zrušit, nebo to přistoupit. Jaká ho můžu donutit, víš, aby prostě zhubni 10 kilo. Nedá se prostě. Jsem zvědavej, kámo, na Fury je prý totální counterpick do Aurory. Jsem zvědavej. To co je? Kurva, to co je, nějaký bůh, kámo? Hej, tak to je, kámo, ona na Fury dostala buff. Jsem mě nepadl, že by měla takový damage. Stačí můj svět. Tak je easy, kámo. To je docela v píči, kámo. Tak to je v píči největší counterpick do Aurory. Je mi líto, nelze vyhrát. Pum! Už to je někam do těch psů, kurva. Hej, to je v píči, jak je ta táta. Na free broken, jakože fr. Vrf! Flash za, v kill za kill a on dal flash. A kámo, jako ty píčo, hodně těžký matchup. Dívat! Jsem rychlejší. Kámo, ono se to druhý kvěčko na mě nevrátilo, viděli jste to taky? Nice, OK! Tahle Aurora, co ti jebe? Masakr. Má to na Fury rádi rozjebu. No, tak to byla ztráta času. What? Ne! Dobrý, oh my god! Kámo, Aurora huge! Ne, prosím, ne. Oh my god! Kámo, ten moment je crazy. 10 staků na Dark Seal, oh my god. Ten nevím, že je solidní, kámo. Jako ta Rafinha je totálně crazy, bro. Má dál flash, či? Holy shit, co je Rot of Ages. Nemůžu koupit Magis, musím koupit mě Rot of Ages. A to nás takovou co nejrychle, mám v 7 minutě, kam to znamená, že 17 minuta budu dostakovaný Rot of Ages. Buď kdy jde, ale to není o tom, že kdy jde, tam prostě Rot of Ages se vyplatí, co nejrychlejš. Kdyby to byl jiný ten, tak OK, ale Rot of Ages prostě potřebuješ, čím rychlejš to máš, tak tím rychlejš máš tu dostakovaný, že jo, dostaneš level up. Aha, what?
Jo, by pochopi. Vpa! Come on, ten damage, holy shit. Ten damage je actually crazy, ale ono to prostě projde úplně všechny. But you're champ, isn't my name champ? A on to není champem, to je hráčem. Dobrý den. Aha. Mám ultinu, ty vole. Bum. Vás se takhle vyžajs. Já jsem nejlepší auro na světě. Zkus Luke Smith, to je insane. Hej. Můžeme ještě, kámo. Kurva. Pojďme. Ne, kurva, shit team, kámo. Jsou vole zmrdí, mě se dobrá nejvíc, kámo, ten ne, čuka. To je Caitlyn, to f. Za závojem. Do prdele. Oh my god. Nice. Ojo. Ojo. Oje. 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 Drefně. Kappa. Bum, bum, bum. Hopla. Kámo, to ty vyče reálně ince, ono se to vůbec nezdá, kámo, protože nedáš prostě velký dymy za jednou. Ale ty pičo. Co, kámo, já jsem zrovna ještě, když jsem se oberal. Čum, čo ten můj spí, kámo. Ten můj spí je crazy. Měla bych napsat dům. Aby rodina věděla, že jsem pořád na ne! Jsem kokot, prostě já vím, co nevím, co jsem dělal, nevím, co jsem dělal, to je prostě, prostě limit test, chápeš? Testujeme limity. Koho bys si vybral, Vej nebo Aurory? Aurora? Asi Aurora, kámo. Ne, co se stalo? Ok, jdeme. Tady špíno. Koho jdeš volat? Ty do prdele, ty hrvá. Ano nic! Sažil se. Ahoj! Aha! Skočíme? Jo! Ahoj, dobrý dobro. Holy shit! Holy shit! Oh! Pozor, aby se nezabil! Kamo, ten damage! Já si vážím na one shot. A ten heal, kamo! To jak se healují díky pasivce! Jak se bojí, ne, pane bože. To je pro rajko, to je pro. Oh my god! What? O, ten divič, didi. Nice. Dobrá hra. 10-3, kámo, na Aurora accountě. Já ti říkám, že Aurora je teďka můj ticket do challenge.